Vítáme vás u dalšího dílu Dobroskladem. A dobroskladem nemáme jenom my tady ve studiu, ale je všude kolem nás, jenom je dobré ho vidět a taky podporovat. No a v dnešním speciálním dílu budeme mluvit o roli dobra v médiích a vůbec o tom, jak důležité je dobro v naší společnosti. A řeč bude také o novém ocenění Dobroskladník, které je pro lidi, kteří mění svět kolem sebe. No a my tohle všechno probereme s naší dnešní hostkou, kterou je Martina Říhová, generální ředitelka Czech News Center a Active Radio, která je zároveň taky i porodkyní našeho nového ocenění Dobroskladník. Vítáme tě tady, ahoj. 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 Martino, dokážeš nám říct, jak si představuješ člověka, který má takzvaně dobro skladem? Ježiš, to je strašně těžký, protože těch lidí může být hrozně moc. Jo. Tam je to... jak to vysvětlit? Tak vám to vysvětlím možná na příkladu mých rodičů. Jo. Já mám oba rodiče imunology a relativně dlouhou dobu jsem se živila tím, že jsem dělala reklamu. Můj táta mě to měl vlastně strašně za zlý, protože můj táta byl dlouhá léta expertem VHO, jezdil všude po světě, učil imunologii, takže třeba byl 7 let žil v Nigérii, aby učil imunologii v Nigérii. Já když jsem šla dělat tu reklamu, tak jsem byla jediná v rodině, protože tam jsou široko daleko, jsou jako přírodovědci, lékaři a tak dále, já jsem byla jediná, mě strašně dlouho zazlí. Černá ovce. A to je přesně o tom, jo. A myslím si, že to dobro skladem je přesně o tom, že máte v sobě to, že potřebujete pomáhat, máte potřebu a je vlastně úplně jedno, jestli pustíte někoho sednout v tramvaji, nebo pomůžete tím, že si koupíte časopis Nový prostor, nebo jak se ten... Nový prostor. Že jo. Já se ho kupuju vlastně strašně pravidelně a nikdy jsem ho nečetla, tady jsme u toho. Myslím, že těch je nás víc. No. Ale jsou tam zajímavý rozhovory. Já tomu věřím a teď vlastně, jako když na vás koukám, říkám, že vlastně jako ošklivý, že jsem to nikdy nečetla, jo. Tak je to vlastně jedno. Tak mně připadá skvělý najít lidi, kteří si uvědomují, že na té planetě nejsou samé, měli by pomáhat nějakým způsobem. A je to vlastně jedno čím. Ty jsi začínala, ty už to zmínila v Publicisu, jestli to můžu zmínit. No já jsem začínala úplně v GCI úplně a pak ještě v Barnetech, ale Publicist tam byl taky, no. A byl tam už prostor dělat nějakou věc jako společenskou odpovědnost a dělali jste ji v rámci té reklamy PR? Jo. A tak tohle je zase jako jiný příběh. Ten příběh se jmenuje Sýrový prkénko, jo. A když jsem přebrala šéfovou ty jední z těch agentur, tak mi začalo strašně štvát každý Vánoce, že kupujeme manažerům, který mají spoustu peněz, tak kupujeme jako třeba jeden, to byl, nevím, lednice Jamieho Olivera. Takže lednice do auta za 10 000 od Jamieho Olivera, pak kupujete milion těch sýrových prkének, pak kupujete ty otvíráky. Každý rok je to vlastně úplně stejný. A někam to pošlete, jenom protože se to jako má. Tak já jsem se jeden rok rozhodla, že už mi to nebaví, že mi to připadá, že to je vlastně, že jako takhle házíte do vzduchu, nevím, 500 000. Druhá se na to vlastně vůbec neocení. Vy to děláte jenom protože byste to dělat měli a nikomu to nepomůže. Takže jsme začali dělat to, že jsme tenkrát ještě na Facebook hodili anketu, komu bychom měli pomoct. Ten první rok jsme pomohli dobrovolnickému centru Motole, který je, asi ho Hajma? znáte. Nebo to někdo? Ne, já se nepamatuju, jak se jmenujou. Jedno z těch center sedí v těch takových těch jakoby ala válečných prostorech. A mě tenkrát přišli úplně kouzelný a tak jsme jim prostě jenom dali peníze na jejich práci a jediné, co jsme po nich chtěli, je, aby nás nechali strávit den s nima a mohli jsme to nafotit. A těm klientům jsme poslali fotky a řekli jsme jim, hele, děkujeme vám za to, že ty vaše peníze na ty nesmyslný syrový prkínka, kterých máte doma všichni 60, tak jsme vzali a dali jsme někomu, kdo to dává smysl. No a takhle jsme to pak dělali každý rok. Takže jo, samozřejmě se dalo pomáhat. Byl to tenkrát trochu jako husarský kousek, protože my jako agentura, která je permanentně v nějakým submisivní pozici, tak jsme si dovolili udělat to, že jsme nedali těm klientům ty 8 000 šampanský, ale dali jsme jim prostě fotku z dobrovolnického centra, ale bylo to boží. A odezva? Jo, skvělý dotaz. Já jsem se jako bála, že dostaneme strašně počuní, upřímně. Já jsem se jako bála, co se stane. Výsledek byl, že to bylo nejvíc SMSek a e-mailů, který jsem dostala jako poděkování za dárek. Jo, my jsme to signovali a bylo to jako hezký, ale vlastně ve finále bylo to jako poprvé v životě, že mi někdo poděkoval za vánoční dárek.
No a pak už jsme to jako dělali úplně stejným způsobem každý rok. Jo. Pak už se vždycky vybrala nějaká nadace, komu jsme pomohli a zkoušeli jsme si s těma klientama různě hrát. Jo. Že jsme třeba řekli, nevím, za každý uběhaný kilometr my věnujeme nějaký peníze, nebo že jsme šli něco dělat se stromkama a tak dále. To, co bylo zajímavé na tom je, že my jsme pak už chtěli, ukázalo se, že je jako relativně složitý vybrat, komu ty peníze dáte. Takže pak jsme si říkali, dobře, tak my vybereme nějakou nadaci, s kterou to zkusíme táhnout díl. Ty nadace jsou zoufale nekreativní. Což bylo jako zajímavé. Takže my jsme pak byli úplně v háji, skončili jsme u Člověka v tísni a v tom projektu, který on má škola, taková ta lepší škola pro všechny, protože ten projekt je hezký od toho, že oni mají třeba doučování pro děti. A teď je to ten způsob, jak přemýšlí Člověk v tísni, že? Který říká, no ale vy nemůžete, když třeba, nevím, jsou v Africe, vy nemůžete těm lidem přinést chleba, vy musíte vysvětlit, jak si mají vyčistit vodu a jak zasajit zrno, aby z toho ten chleba udělali. A vlastně to je princip lepší školy pro všechny, která vlastně říká, hele, když teďka ty děti nebudeme doučovat, tak ono za 20 let je budete mít jako nezaměstnaných, bude stejně ten stát živit, je potřeba na nich pracovat. A tenkrát to bylo, takže jsme s nima začali dělat ten projekt, začali jsme jim pomáhat, ale jinak jako obecně s neziskovkama pak jakýkoliv jinýma byl vždycky strašný problém. Čím to je podle tebe? Já si myslím, že většina těch, a teď bude říkat většina, pak se ukáže, že jsem mluvila z 10 a ono jich je miliony, jo, tak se omlouvám, ale s těma, s kterýma jsem mluvila já, tak oni jsou vlastně strašně dobře nastaveni na fundraising. Oni jsou zvyklí jako vysvětlovat, co jsou. Oni jedou vlastně na prostém low costu, většina z nich. Nemají peníze moc na provoz, takže tak jako chodějí, jako jezdí tou hromadkou, což je skvělý, ale i tam, kde by třeba bylo někdy efektivnější, klidně si půjčit kolo, jo. Ale vedle toho oni nejsou úplně nastavení na to, že říkáte, hele, tak pojďme vymyslet něco. Kilometry, pojďme vymyslet, že my tady že v rádiu jsme před časem udělali Be Active a ten byl úplně stejně nastavený. Ten měl být podle toho jako typu, kolik kilokalorií spálíme jako barák za rok, tak ty vemem a někomu to dáme jako mediální prostor. Jo, a teď si a všichni se chtějí zapojit, protože chtějí ano, pálit kalorie jo, a ještě dělat dobrou přesně. věc. A vy tím nakoupíte do toho tou firmu, ale na té druhé straně, když to pak dáte té neziskovce, tak ona vlastně jako moc neví, co s tím. A hlavně vám nepomůže s těma programama. Vy byste potřebovali někoho, kdo vám řekne, hele, tak pojďme zkusit, já nevím, pojďme zkusit uklízet Karlín, nebo pojďme, já jako nevím, těch variant je spoustu, ale ona vlastně většina z nich říká, hele, umíme fundraising, to jo, my umíme udělat ty večeře, my umíme udělat ty aukce, ale vlastně tím to jako končí. Oni, jako když po nich chcete aktivnější zapojení, tak z toho jsou vlastně vyděšení všichni. Já teď možná trošku budu mluvit možná za ty neziskovky, protože není to třeba tím, že právě proto, že nemají ty prostředky na to, aby zaplatili dostatek lidí, aby tam někoho mohli vyčlenit právě na tuhletu práci, tak oni přemýšlí nad tím, jak to udělat jinak, protože se věnují vlastně něčemu jinému. To gro je někde jinde. Tohle je vlastně něco navíc. A ta očekávání vlastně od těch firem, že se to tam nepotkává možná. Takhle, 100%, jo, máš pravdu, že to 100% asi o tom, že oni jsou ve stavu, kdy těch šílenců, jako je Říhová, asi nepotkávají tak často, který pod ně chtějí prostě velmi nestandardní řešení, jo. Na druhou stranu, když se na to podíváte, že jo, Tereza Maxová, tedy Berty běhávali, myslím, že už neběhají, ale běhali, že jo. Jako udělat něco, co je trochu jinak, to znamená, jste výrazně víc vědět, normálně ty lidi, jako trochu to víc nasvítíte, ono to pak ty lidi víc baví tam ty peníze poslat. Já myslím, že jo, jako klasický fundraising ve smyslu, jako pošlete nám peníze, že jo, to, co většina z nich říká, když nám dáte 100, tak se s ní stane tohle, nebo když nám dáte 100, tak dostaneme, nevím, z UNESCO dostaneme tolik. Jako tohle všechno funguje, ale ten moment toho, že by vás to i bavilo tam ty peníze posílat, těch je vlastně relativně málo. Takže chybí ta kreativita. Já třeba miluju nocleženky a myslím si, že to jsou hrozně populární. Je to jednoduchý, je to za 100. Ono to samozřejmě neznamená a tam jediný, co vidím, jako je, kde se to naráží, že za tu 100 ten člověk tam určitě nemůže přespat a tak dál, ale je to ten příspěvek do toho balíku, ale ty lidi to tak vnímají, mají pocit, že to jako opravdu přispějou a je to super vlastně marketing. Je to o marketingu, měly by mít ty neziskovky lepší marketing?
v podstatě, nebo ten nápad. Jo, je to takhle, je to o marketingu. Jo. Na konci dne máš pravdu, že to je o marketingu. Jo. Blbý je, že když řekneš marketing, tak to je jako automaticky všichni. Jo, takže to bude drahý, proč to budete dělat, teď vy máte přece kupovat těm lidem tady ty polívky a vy jste to narvali do marketingu. Není to o tom, že děláš jako velký kampaně, je to o nějakým nápadu, ale tak pojďme si říct, že teď to se možná dostáváme k roli médií. Jo. Co mají udělat ty neziskovky, aby se dostali třeba do médií a byli vidět s tím nápadem. Protože jedna věc je nápad a druhá věc je, jak ho dostat mezi lidi, tu informaci o tom, že tady něco takového je. A mě k tomu ještě napadá, kolik takových vlastně tobě žádostí přijde o nějakou pomoc vlastně. Strašně málo. Málo? Aha. Lidi se na tebe neobrací a nepíš. No možná už máš nějaký obraz. Možná po tomhle podcastu. Změnit. Takže prosím vás, pokud budete chtít kontaktovat Martinu, tak rovnou s nápadem a projektem. Psát. Má to být koule teda Plánem. Ne, nevím, tak když to úplně zkrátím, tak si myslím, že chodí tak třeba do 10 žádostí ročně. Fakt toho chodí relativně málo. Tak to jsem teda překvapená. No jo, a jo. zaujme tě z toho něco teda? Ne. Nikdy. Ne. Protože tam chybí to, ne. o čem jsme mluvili. Jo. Takže co a my to máme? většinou uděláme tak, že když to je jako fakt projekt, který stojí za to, tak se snažíme mu nějakým způsobem pomoct. Jo. Pozveme ho někde do rozhovoru, dáme jim někde nějakou kampaň, tak něco s tím provedeme. Ale ne, že bychom byli schopni pomoct všem, jo, ale jenom trochu, a to dává smysl. Jo. Ale je pravda, že když jsem nastoupila do rádia, tak první krok, který jsem udělala, je, prosím vás, přestaňme každý z těch neziskovek dávat ten týden kampaně, která neudělá vůbec nic. Pojďme si prostě vyčlenit nějaké peníze, které na ty kampaně máme, a pojďme si říct prostě 4-5 prioritních na rok a tím to končí. Jo, jaké jsou teďka na tenhle rok nebo na příští? Se zeptejte kolegů, kteří to mají na starosti. Já jenom schvaluju faktury. Jo, nejsou. ale máte nějaký pilíře, nebo je to opravdu tak, jako třeba je to zrovna nějaké téma, takže to podpoříte? Jo. Není to tak, že bychom jako to dávali někomu každý rok pořád do kolečka, že to by bylo nefér vůči tomu zbytku, myslím trochu. A když se ještě podíváme na média, na ten mediální svět, tak vnímáš tam obrovský posun třeba oproti době před 10 lety. Jestli to CSR a vůbec ty aktivity i uvnitř těch mediálních domů jsou někde jinde, že je to vlastně téma, které fakt táhne a že tam je i ochota toho týmu uvnitř pomáhat, že to není jenom, že to je nařízení třeba ze zhora nebo jenom, že se někdo ozve, ale že sami lidé jsou jako aktivní v téhle oblasti. Já asi neumím to paušalizování, co umíš ty. Že ty jsi to dělal jako v mediálních domech. Já vlastně jako neumím říct, co dělá zbytek trhu. Jo? A to, co je pro mě důležité, je, kromě toho, že obě ty firmy trochu stárnou, v momentě, kdy stárnete, tak se začnete potkávat s problémama. Začnete se potkávat s nemocnýma rodičema, s nemocnýma kamarádama. My tady máme bohužel jako spoustu kolegů, kteří mají rakovinu, dokonce některý tady jsou terminální stavy, kde se snažíme jim pomáhat a tak dále. V momentě, kdy ty mladí, kteří už jsou mladí jenom duchem, ale fyzicky trošku starší, se potkávají s těma problémama, tak ono pak jako jsou o to víc připravený pomáhat. Takže ano, do určitý míry je to tak. Nevím, jestli to je i tím, že vlastně jim stárnou děti a oni na dětech vidějí, že by s tím měli něco dělat, to nevím, ale to, že vlastně jsou obě ty firmy i vevnitř připravený víc pomáhat, než jsou. Co je skvělý, je, že sami jednotliví šéfredaktoři třeba, co týče CNC, chodí s nápadama, co uděláme. Jo, takže třeba Martin Bartkovský, ten je z Reflexu, ten je velmi blízko holkám z Podporují veterány české. Přesně. Z Vlčího máku? Nebo teď ne, on jede s Pod lampou, což jsou ty holky, že jo, který se starají o domácí násilí na obě dvě strany. Martin s nima jezdí běžně na turné, na roadshow, povídá s lidma, děláme jim hodně promo a zároveň vždycky jednou za rok, kdy se draží Akta X, tak se draží až kompletně peníze jdou pro ně. Jo. Loni jsme udělali projekt s Leontinkou, kdy zase jsme od nich koupili nějaký obrazy, ty se tady vevnitř vydražily, pak se udělali kalendáře, ty se dali klientům, zase jsme prosili klienty, ať zase jim dají nějaký peníze a tak dále. Další projekt, který zase s tím přišel ten tým, má Blesk, má Zázrak blesku, kdy se vytipovává 5 až 6 příběhů. Někdy loni jsme zjistili, že máme výrazně víc peněz, než jsme čekali, takže letos možná zkusíme dokonce 7, tam se nejsem úplně jistá.
Různý příběhy od malých dětí problematických, který rodiče potřebují jako protože to dítě se třeba nehybe, potřebují jiný typ auta, po starší lidi, veme se 6 příběhů, vysvětlete se ty příběhy, co a jak, a vybírá se na nich peníze. A vybírá to nejenom tým, ale vybírají to taky čtenáři Blesku. A tohle vlastně rezonuje celým tím barákem. A tím, jak jsou Vánoce, tak si to samozřejmě jako říká o to, že to ty lidi baví, no, což je skvělý. A to je takový oslý můstek k našemu dobroskladníkovi, protože to bude další taková aktivita, za kterou děkujeme, že je taky podporovaná v rámci toho našeho podcastu, kde už 4. rokem tady vyspovídáváme organizace. 4. rokem je to. To začne, 4. rok. 4. rok teďka bude. To je masakr. A měli jsme tady celou řadu prostě lidí a my žijeme v takové bublině toho dobra, ale myslím si, že to je dobře, že opravdu to, co jsme říkali v úvodu, že je potřeba na něj poukazovat a vlastně ho podporovat. Tak děkujeme za podporu toho dobroskladníka. My jsme tě i požádali, jestli by si byla jednou z porotkyň. Moc ráda, děkuju. Tak proč se rozhodla teda, že budeš porotkyní? Já jsem to tady už asi vysvětlila na tom začátku, ne? Já ta heritage té rodiny, která pomáhá celá, moje že rodiče oba profesoři, oba imunologové, celý život pomáhají světu. A už je na čas, abych taky trochu pomáhala, aspoň svojí malou troškou do mlýna, no. Mě ještě zaujalo, když se budeme bavit o tom dobroskladníkovi, nebo zaujalo o tom, co jsi mluvila, když jsi zmiňovala vlastně, jak každá třeba redakce už si vytipovává nějakou tu spolupráci a tak. To je totiž něco, co podle mě, když slyší nějaká neziskovka, tak by to chtěla vlastně každá, jo? Opravdu se dostat do toho mediálního prostoru, protože čím víc o tobě ví lidé, tím víc prostě té pomoci se dá udělat. Dokážeš si představit, že i Anketa, jako je dobroskladník, opravdu může díky tomu, že má podporu médií, vlastně vystřelit nějakou doteď třeba malou neziskovku? No 100%. A navíc ty malí, že jo, těch malých, takhle ona je většina asi malá docela, jo, ty klasický veliký, těch není moc. Ale já myslím, že 100%, jo. Navíc jako my daleko radši budeme psát o příbězích, které jsou něčím unikátní, což těch malých prostě musím udělat všechno, je daleko víc než těch velkých, kde už pak každý jednotlivý z těch lidí má nějakou roli a je to samozřejmě jakoby míň vděčný, co je tyče na příběh, takže určitě, no. A dobroskladník nebude tedy jenom o těch neziskovkách, ale i o jednotlivcích a o firmách. A mně napadá firmy. Já jsem četla nějaký výzkum, nebo průzkum, myslím, že to byl STEM, že až 2/3 Čechů vlastně jako nevěří těm firmám, ty jejich jako CSR aktivity, kterýma se prezentují. V čem vidíš ten problém? Je to, že to zase berou, že je to jenom reklama, ale nebo že vlastně teda platí ty desátky za ty miliardy, které vydělávají. V čem myslíš, že proč ta česká společnost to takhle vnímá? Všimla jsi, jak to děláme my? Pochopila jsi ten princip? Ten princip není nikdy tak, že my jako firma přijdeme a někam takhle hodíme ty hřivny zlata, ale je to vždycky o tom, že já chci, aby naši zaměstnanci chápali, proč to děláme. Byli součástí té naší pomoci a to, že my jako firma k tomu pak dolepíme nějaký mediální prostor, to je jako prima. Ano, to možná hraje tu největší roli, ale já potřebuji z každého odsaď udělat ambasadora toho projektu. A pak to bude fungovat. Protože pak oni jsou ty, kteří půjdou do té hospody a budou vyprávět o tom, hele, my jsme tady pomáhali. Jo. Já když se jako vrátím zpátky k těm syrovým prkínkům, tak my jsme jeden rok udělali to, když jsme ten rok, kdy jsme si řekli, že znásobíme počet kilometrů, který ty lidi budou buď chodit nebo běhat, tak přišlo nám to pomalý, tak jsme pak udělali vánoční běh a běželi jsme jako v centrem Prahy po klientech. Od klienta, vždycky jsme nabrali toho klienta a běželi jsme s ním dál. Jo. A oni si pak o tom povídají další 3 měsíce. Jo. Povídají si o tom ty klienti a tohle ti pak věřejí. Jako všechny ty věci kolem neziskovek je potřeba, aby vy jste si to byli schopni stáhnout ke svýmu příběhu. Jo, ten moment toho, já si pamatuju, kdy jsme ten první, nebo druhý, kdy jsme si říkali, komu to dáme z těch velkých neziskovek a vyhrál Člověk v tísni ze 40 neziskovek, tak obrovský balík hejtů přišel na to, že my tím pádem tady vybereme peníze a pošleme někam mimo z Čechy. A proto vlastně to bylo o tom, že jsme jim pak se s nima dohodli na té lepší škole pro tu jakoby českou budoucnost, protože ta nešla mimo Čechy, to byla jedna z mála projektů, který oni mají v Čechách. Takže tohle může být i tím, jo, že máte jako pocit, že tady jako vybíráte peníze, že se jako od té pusy utrhnete
ale ono to jde pomáhat někam, co nevidíte. Teď si možná narazila na velmi častou věc, kterou řeší naše neziskovky nebo neziskovky, se kterými mluvíme, a to jsou právě hejty, velmi často na sociálních sítích. A jsou zaměřené přesně na ty příběhy. Proč potřebuje tenhle člověk pomoc a vy jste financovaný od státu a my vám ještě máme něco posílat a tak dále. Vnímáš tam, že třeba jako společnost to máme takhle v sobě jako zakořeněný? Nebo... Ne, to není, to je jenom tím, že teď se prostě strašně dobře hejtuje, že jo. Teď se hejtuje všechno a ty sociální sítě z vás dělají anonymní, za tu anonymní bránu tam někde a vy si jste schopni udělat anonymní profily, že jo. To je moje vnitřní strašná jako nenávist vůči sockám, neudělám s tím vůbec nic, ale nemáme právě proto ráda, protože jsou výrazně víc slyšet ty negativní než ty pozitivní věci, jo. A to si všimněte i tady. Uvidíte, že daleko častěji lidi vám dají negativní zpětnou vazbu, než že vás pochválí za to, co děláte dobře. Jo? My jsme ještě jako Češi jsme trochu, řekněme, ten způsob, jak jsme vychovaný, máme tam tu 40letou heritage, kterou tam prostě máme, tak tam nemáme úplně tu přirozený, pojďme se pochválit, že jsme udělali něco dobře, ale pojďme si říct, že jsme úplně strašný a že nám není dobře funguje. Jo? Když se podíváte do současných médií, tak zjistíte, který články nejvíc rezonují. Že jo? Někdo umřel, někdo někomu něco proved. Jak často si přečtete článek o tom, že někdo byl skvělý? Nepřečtete. No a ty socky to jenom je potřeba to neřešit, protože to procento těch lidí, kteří se potřebují vyjádřit, sice vypadá, že je veliký, ale ono to je promile, to je prostě málo. A to se mi odpověděla na otázku, jestli dobro, jako jestli se prodává dobře, jo? Jestli je vlastně fajn psát o dobru, protože tomu nikdo nečte, že jo? Takže to nemají média sílu to třeba otočit. Víš, že by si někdo řekl, hele, a my budeme psát jenom dobrý věci. Protože nebudou klikat na to lidi, jo? Ale kdyby to bylo jako, to je asi ten klasický příběh a na to můžete pomoct. Někdo se má hůř, pomáhá. Ano. Nesmí se začít mít líp. Ne. No jo, ale musíte to začít tím těžkým příběhem. To je to, co jsem říkala, že třeba typický Blesk, že jo, vybírá, ty lidi hlasujou, který z těch příběhů, jako začíná to tím, že to nominujete, pak to hlasujou a je to přesně o tom, jo. To znamená, máte tam ten těžký příběh a my zas pořád chceme žít trošku v té pohádce. Ten happy end na kliknutí. Ano, jo, vy tam chcete na konci ten happy end, potřebujete, aby ten happy end na tom konci, aby tam ta popelka na tom konci jako neměla těch peněz moc a nebyl to, jo, stačí, když to bude jako lokální tady princ, jo, ať to není jako princ světa, ale vy tam potřebujete vědět, že ten svět může být zítra lepší, že to je v pohodě, jenom to nemůže začít jenom tou pozitivní zprávou, protože tam... A nebo že se má někdo skvěle a pojďme mu pomoct být úplně perfektní, protože to už by se měl líp než já. Tohle občas cítím já. Ano, ale tak to je asi přirozený lidský, ne? Nebo? No my se s tím setkáváme i v rámci Fandě mámám a občas nás to překvapuje, že se přesně jako setkáme s tím, že téhle mamince samoživitelce pomáhat nebudu, protože má nalakované nechty prostě a ona si může dovolit... a nebo i to, že se ta maminka, že my jsme třeba byli na svatbě jedné mamince samoživitelce, ten život se jí obrátil, má skvělý život teďka a my jsme byli poctění, že jdeme na svatbu, ale reakce byla částečně jako... Ona se zase bude vdávat, jo, takže bude mít zase asi dítě a pak z ní zase bude ta samoživitelka. Jako, jsou to zajímavý předsudky, no. Hele, jo, chápu, ale na druhé straně rozumím i moment toho, kdy, a teď já vlastně nevím, jestli, a ještě tak to stříhnem. Já jsem v jeden moment, nevím, předělávali jsme nějaký věci u nás v baráku, byly tam dětský pokoj, tak jsem psala Noře a říkám, hele, mám tady kompletně dětský pokoj, 2 roky starý, že jo, ty děti rostou strašně rychle. Nechceš to pro někoho z těch tvých samoživitelek? Noře Friedrichový jsem psala. Nora, jo. A teď se jako ale ukázalo, že ta paní se proto nemůže přijet, my to nemůžeme odvést, prostě dlouhá historie, takže to skončilo tím, že jsme to pak někomu dali. A já jsem té paní, protože vlastně jako evidentně to opravdu potřeba pomoct, tak jsem jí koupila, jela jsem do IKEA a koupila jsem jí za 100 000 voucher z vlastního a přenesla jsem jí ho. A říkám, hele, protože to byla paní těhotná, 2 děti, ani jeden tatínek, ale každý dítě s jiným tatínkem, 2 tatínkové zavřený a tak dále. No jo, jenomže přijete k paní a paní jako bydlí jako, já nevím, 2 kilometry od Vyšehradu, jo. A teď já říkám, vždyť se vám musí strašně blbě bydlet a navíc je to strašně drahý. Ona, no, ale tak... Takže ona jako děti spí na zemi, ale bydlí jako u Vyšehradu, ale práci nemá. A mě jí vlastně ve finále bylo strašně líto, že jsem jí pak ještě asi 4 roky potom nosila na Vánoce dárky, protože jsme ji občas třeba povede od lega nechtěně odkliknout 2krát to samý.
Tak jsem to vzala, odvezla jsem jí to tam, takže jsem mi vždycky odvezla jako celý kufr dárků, ale tahle paní nepotřebuje pomoc s dárkama. Tahle paní potřebuje mentora. To jsme zpátky k tomu, tahle co jsi paní říkala. Naučit. Ano, tahle paní by potřebovala mít někoho, kdo si z ní bude pomáhat. Kdo na tom začátku jí pomůže. Pomůže jí z toho největšího srabu, nemám co dát dětem k jídlu, ono, jak to bylo ještě k tomu kolem covidu, tak ona měla strašný problémy s tím, že děti že měly být na online výuce a ona neměla, tak jsem vzala starý iPady, co dostala jako naše iPady, jo. Jako, ale bylo jasný, že já jí tím nepomůžu. Že jenom vyřešíš Já vyřeším současnou situaci, ale ona potřebuje mentory. Potřebuje někoho, kdo s ní bude mluvit, kdo jí bude radit, kdo jí bude vysvětlovat, jak si má vybrat dodavatele elektřiny, jak si má vybrat dodavatele telefonů, jak si má vybrat dodavatele plynu, jak má vůbec řešit, kde mají děti, kam mají děti chodit do školy. A tohle je jako masakr. Jo? A tohle tady podle mého moc nemáme. Navíc ona tu potřebu nemá, že jo? Ona má potřebu peněz, ale nemá, já teď jako nechci, ono to zní strašně tvrdě vůči ní, ona se určitě strašně snaží, ale ona potřebuje někde pomoct. Je to neudržitelný, protože to je nějaký jednorázová ta. Na druhou stranu máme zkušenost, že zase jsme odbočili teda k fandí mámám, že pomáháme materiálně a těm maminkám zajistíme přesně tu postel, to oblečení, ty potraviny, ten spotřebič, něco podobného, ale ty maminky si zároveň ušetří z toho rodinného rozpočtu a my je potom se o ně staráme a říkáme jim, jako aby měnili nějaké věci, mají nějaký workshop a tak dál. A oni to můžou řešit až podle mě ve chvíli, kdy jsou jako zajištěny ty základní existencionální jakoby podmínky, mám kde bydlet, mám co jíst, děti jsou zajištěný, mají kde spát a pak je na čase ten krok 2 začít něco měnit. A to ne všichni samozřejmě dokážou, ale myslím si, že nejdřív je asi potřeba, že ty máme často řeší, mají třeba zdravotně postižený děti. Najednou jim vypadl ten příjem, partner odešel, ona nemá kam jít, nemá vlastně finance, nemůže jít do práce, je ráda, že se vyběhá přídavky a je to ale souhlasím s tím, že to je ten start a pak je potřeba pomoct jinak. To jsme se dostali k tomu pomáhání tvému osobnímu, takže to jsme... Pardon, to se úplně... Ne, to jsme právě chtěli probrat. Mě zajímá ten příběh teda ještě, jak dopad, jestli ještě stále jsi v komunikaci. Nejsem, já jsem to nedala, protože nemám jako... To je ten problém toho manažera, jo. Vy vidíte ty chyby, vidíte, co se má dělat jinak a já jsem jakoby dlouhodobě psychicky nezvládla to, že vím, že jí nepomáhám. Já jakoby řeším, jako ty jsi to řekla před chvilkou, jo. Oni na tom začátku tu pomoc nějakou potřebujou, je to jasný. Když máte, jako dětem je zima, chodí ven a tam sněží a oni nemají bundy, tak to musíte vyřešit hned, jo. Ale já jsem tam takhle jezdila 4 roky, jo, a po těch 4 letech bylo jasný, že se ta slečna neposunula, nebo paní neposunula ani o centimetr. A teď pro mě je strašně těžký, a teď to zní strašně sobecky. A já vidím, co má dělat jinak, ale bylo jasný, že nemám dost času na to, s ním trávit dost času, abych jí pomohla. Jo, takže já jsem spíš jako přemýšlela a v jeden moment jsem říkala, hele, jestli jako se nedomluvit s Norou, neudělat někde, já jsem ty vaše, jak jim říkáte matky v nesnázích, ne? Fandi máma, pardon. Hrdinky jim říkáme, maminky hrdinky. No to jsou s velkým H. Já jsem o tom nevěděla, bohužel. Kdybych věděla, tak se spojím s váma. To ještě můžeš. My ti napíšeme mail. Tak jo, děkuju. S nápadem. Protože tohle je strašně potřebný, ale strašně těžký, no. Jenom ještě, než se dostaneme ještě k tomu dobroskladníkovi, kterého bych chtěla pak zmínit, tak když tady mluvíme o tom dobru o společnosti, vidíš tam nějaký potenciál nebo něco, co by opravdu ta česká společnost obecně měla dělat jinak, abychom pomáhali smysluplně? Jo, ale myslím, že to není o české společnosti. Myslím, že to je o tom pomáhat tak, jak to ta druhá strana potřebuje, ne tak, jak já si myslím, že to ta druhá strana potřebuje. Tak to je úplně skvělé. Jestli si jako rozumíme. Jo, ano, jo. A to často lidé mají asi obecně, že člověk jako chce pomoct a má tu představu, jak je ta pomoc správně, ale nezajímá se o to, jak to doopravdy je. Já jsem dělala takhle rozhovor s Terezou Maxovou, která přesně říkala, že když začínala, že si brala jednu holčičku z dětského domova nebo z kojeňáku a brala jí na kolotoče a prostě pizzu a všechno. A ona byla nejradši v obýváku na gauči, když spolu seděli, povídali se a jí potom došlo, že ona potřebuje obejmout a chce být v té rodině. Ona nepotřebuje kolotoče, pici, barbíny. A tehdy se uvědomila, a to si myslím, že to je ten moment, zjistit, jaká ta pomoc je správná.
No, ale je to co ten těžký, člověk že jo? potřebuje. Ano. Musíte se naučit poslouchat, jo? A těch lidí, kteří v životě jsou ochotní poslouchat, je zoufale málo. Není Ty, to co čas. poslouchají sami sebe, těch je výrazně víc. Takže začít u sebe vlastně. No Tím bychom jasně, tím mohli no odpovědět. jasně. Tak to je jako ve všem, ale ne. Když jsi zmínila ještě to pomáhání a jak jsi pomáhala téhleté slečně nebo paní, Ale já podle jsem to čeho- nezmínila, protože jsem Ne, to chtěla my říct, jsme- jo? my Rozumím jsme si. Já jsem chtěli- jenom my chtěla jsme- vysvětlit, že... Jo, ale my jsme chtěli právě vědět, jakým způsobem pomáháš ty, podle čeho se rozhoduješ, protože to je taky hrozně těžký se rozhodnout, kde teda pomoci a jak. Je to zase to, co tě oslovuje na základě tvojí nějaké zkušenosti životní, jako kam věnuješ ty buď peníze, energii, čas, že tě osloví nějaký projekt. Nebo je to opravdu o tom nápadu, že si řekneš, tohle se mi líbí, zatím je vidět práce, mají to vymyšlený, tady já se budu podílet. Jo, je to B, no. Mám to... Takhle, já mám ještě zafixovaný, a za to mě nemá ráda moje paní doktorka, mám to zafixovaný tak, že já mám pocit, že já můžu pomáhat víc než všichni ostatní. Já to mám výrazně v sobě, že mám vlastně životní výhodu v tom, že jsem výrazně, nebo ne výrazně, ale jsem silnější než většina lidí. Já vydržím vlastně strašně moc a proto to mám hozený tak, že vlastně dokud můžu, tak mám pomáhat. Což mě moje paní doktorka už několikrát vysvětlila, že je trošku sebedestruktivní. Cesta k vyhoření. Jo. Ale já to asi jako potřebuju proto, aby mě bylo dobře, a ne proto, a to mi taky někdy někdo vysvětloval, nebo možná někde z bývalých partnerů mi vysvětloval, že to dělám proto, aby mě pomáhal někdo mě. Říkám, že to tam nemá nic společného s tím, takhle to jako nepotřebuju. Ale že to je něco, co mě jako nabíjí, co mě tlačí dopředu. A je to o nápadu, no, je to a o motání situace. Jo. Jsou jako lidi, kteří typicky, když mě zavolává někde ve 4 hodiny ráno, abych ho jela někde vyzvednout, protože mu skejslo auto, tak pokud nebudu úplně mrtvá, tak pojedu, že jo. A to není o nápadu, to je jenom o tom, že můžu. Tak je to, a je to i o náhodě, myslím trochu. Jak by podle tebe měl vypadat ten dobroskladník? Protože ty si možná narazila. Je to možná člověk, který přesně dělá nějaké malé dobro kolem sebe, ani nemusí mít žádný projekt, ale může to být i ta velká firma, která překlopí to rozdávání drahých dárků v nějakou dobročinnost. Nebo jak vypadá ten dobroskladník ve smyslu té činnosti? Co to všechno může obnášet? V tvojí představě, takový to na první dobrou. Já nemám ráda prvoplán. Mm-hmm. Takže přiznám se, že pro mě dobroskladník může být někdo nebo nějaká firma, která to dělá, protože opravdu chce pomoct, ne protože to vypadá dobře někde na nějakém billboardu nebo na výroční zprávě, když to budu říkat. A je úplně jedno, jestli ten někdo pomáhá ve svém okolí sousedům a babičkám kolem, který jsou starý, pomáhá nosit tašky s nákupem, protože tam rohlík nejezdí. A nebo jestli to je velká firma, která se celá rozhodne, že bude, nevím, dávat krev. To je vlastně úplně jedno, ale jde o to, že mě vlastně jako strašně štve takový to, že děláte něco, aby to jako na oko vypadalo, že to děláte, ne protože fakt chcete pomoct. Takže pro mě dobroskladník musí být někdo, kdo chce pomoct a kdo poslouchá tu druhou stranu tím pádem. Máš v hlavě teď někoho, koho si myslíš, že bys mohla sama nominovat do toho našeho nového ocenění? Já jsem takový 2 holky. To nejde. Proč to nejde s váma? Protože já jsem si říkala, že to se možná vůbec nepatří, ale přemýšlela jsem, když jste říkali, že sem dneska přijdu, nebo proč jste to vlastně začali dělat? Otočíš rozhovor. Protože je to jako, vy tomu věnujete strašně moc času, teď se omlouvám za tu úplně brutální upřímnost, ale vlastně nejste jako z toho úplně slavný, že jo? Ne. Tohle není nic, nikdy co by vás, co ani. byste chodili po ulici a lidi vás potkávali a chtěli podpisy. Co se u některých podcasterů děje. Tak proč jste to začali dělat? Jenom možná, kdybys nám dala nějaký prostor pro nějakou talk show, fandí mámám, budeme i slavný, ale... Pardon, to je taková... Ono se to začalo nabalovat. Vlastně Začalo, no. my jsme se potkali, neznali, rozhodli jsme se pomáhat nějak drobně, protože jsme měli tu potřebu. Jste se neznali? My jsme byli se znali, kolegyně. víš co, úplně prvotní tak teď budeme teda To mluvit o obráceně nás, jo? celý, Tak jo. Martina s náma dělá... Ale já to fakt potřebuji. Ono to vlastně odpovídá tomu, co ty si říkala, že člověk má nějakou potřebu vlastně pomáhat, vrátit to, že tobě se nějak daří
A já přesně tenkrát měla 2letý dítě, řešila jsem dort, Žaneta byla těhotná, potkávali jsme se v práci, tehdy jsme pracovali jako moderátorky, ale neznali jsme se, nebyli jsme vůbec kamarádky. A já ani do dneška nevím, proč mi to tenkrát napadlo, že oslovím Žanetu. A měla jsem nápad, proč bychom neměli, tady nikdo, my totiž, když jsme si dělali rešerže 2016 v roce, tak tady nebyly projekty, které pomáhaly tolik samoživitelkám a byly zaměřený konkrétně na samoživitelky. To ještě nebyly ani Šatník, Nory Friedrichové, to přišlo až s covidem. A vlastně ta potřeba toho říct a ukázat vlastně na tu skupinu, která to sakra má těžký, protože jsou na to sami. Ještě na ně společnost se dívá velmi často skrz prsty na samoživitelky a tak to nějak jako začalo, že jsme začali vymýšlet, jak jim budeme pomáhat a už jsme tehdy mysleli na to, aby ta pomoc byla materiální, právě proto, že jsme cítili, že lidi pořád si říkají, posíláme někam peníze a nevíme, co se s nima děje. A my jsme chtěli, aby byla vidět ta konkrétní pomoc, ten dopad. A hlavně jsme chtěli propojit ty dárce, a to děláme do dneška, propojit ty dárce s těma maminkama, to znamená, že ten dárce to pošle, přiveze, může se potkat s maminkou, máme dárce dlouhodobí, který prostě vezmou maminku každý jaro, podzim, koupí dětem nový boty, jo. Ono se to zdá jako prkotina, ale ty děti nemají prostě sešmajdaný boty a ještě si vyberou ty hrozně drahý motivy, který někdo mi řekl, Ježiš, na co? No na co? Oni, když to nemají, to je prostě jako wow, ale pak se i popovídají s tou mámou, vezmou ji na kafe a vznikají přátelství. A fakt máme přátelství mezi vlastně ženskýma, kteří řeší úplně to samý, ale jedna je na tom nějak a ta druhá jí nějak pomůže. A my teda máme zkušenost tu, že za těch 9 let, co pomáháme, tak ty mámy, kterým jsme pomohli, tak se na nás začaly obracet. Ještě i v době, kdy to neměli jednoduchý a říkali, já taky potřebuji pomáhat. Já jsem zjistila, že to a začaly z nich být naše dobrovolnice. Jo. My máme prostě úplně jako snovej tým, takže pro nás pracují mámy samoživitelky. A to se začalo nabalovat a teď už z toho člověk nemůže vystoupit, protože se na nás napojilo takových skvělých lidí. A máme krize taky. Máme krize, ale je to skvělý. A pak přišel podcast Dobroskladem, protože jsme se po cestě potkávali s dalšíma neziskovkama a přesně jsme si říkali, Ježiš, oni nemají nikde prostor, protože to třeba neumějí, nebo naopak si lidi myslí, zrovna zase zmíním teda Terezu Maxovou, která říkala, no všichni nás najali, když se zeptáte, co dělám, tak oni nějaký ten kojeňák už vlastně nevědí ty konkrétní pomoci, že to mají lidi jako hodně zjednodušený a chtějí to. Takže jsme chtěli jako otevřít tohle téma a mluvit o tom a informovat a i tady vznikají wow momenty, kdy já jsem tady měla třeba klienty senioríny, který dělají Alzheimer centrum, kde můžou prostě dát třeba rodiče, když si člověk potřebuje odpočinout a jet na dovolenou nebo něco zařídit a pečuje doma o toho rodiče, tak oni říkali, jo, my platíme takovouhle částku, týdně on to docela jde a tady se dozvěděli, že ta částka ale nepokrývá, že oni mají nadační fond a tohle je třetina a ty 2/3 pokrývá ten nadační fond a oni udělali to jsme, no tak to je neuvěřitelný, tak to děkujeme ještě mnohokrát víc. Protože ani sami ty klienti to nevědí, protože ta neziskovka to třeba neumí tak komunikovat nebo vlastně na to nemá čas a jede jenom tu práci. A to se vracíme k tomu, o čem jsi mluvila, což je možná vlastně chyba. A teď je tady role médií o tomhle psát a mluvit? No tak jasně, že je, že jo. Ta role médií je o tom říkat jako věci, které tak, jak jsou. A my jsme schopní pomáhat, jo. Jenom já jako tohle je strašně zajímavé. Když jsem o tom teďka přemýšlela, když jsem mluvila, já totiž mě jako došlo, že my se třeba bavíme jenom s pražskýma neziskovkama. Já si vůbec si nepamatuju za těch 8 let, co jsem v rádiu, že by se nám ozvala neziskovka mimo Prahu, že by potřebovali pomoc. Jo. To nám se ozývají a my je vybíráme, ale někdy opravdu narazíme na to, že oni nemají prostředky na to, aby přijeli do Prahy. Jakože tak to udějete přes Skype, ne? Telefonicky dělali jsme, jo. Ale což jsou vlastně, to jsou jaký ty momenty, jako protože by to byl den volná, cesta, nemají žádný budget a tak dále. A je to strašně moc peněz, jako. To je jako i ty takový ty jako relativně velký neziskovky, což je pro mě věc, která mě jako překvapila. Tak mají třeba jako 1 zaměstnance a 3 dobrovolníky. A tahají to v jednom a ono to prostě nejde. No. Protože jsme u toho, že peníze na ty provozní náklady, tak jako má normálně každá firma, back office a tak dále, se schání a rozdělují právě mnohem hůř a je to vlastně strašně složitý. Přitom bez těch neziskovek bychom tady neměli zajištěno spoustu věcí. A mi zase otázka, jestli bych jako nemělo být míň, ale neměli by být jako víc provázaný. No. A to my třeba se snažíme dělat a taky to tak vnímáme, že vlastně každý umí něco a nemá cenu dělat to, co už někdo jiný umí mnohem líp. Ano. Jo, že my vlastně spolupracujeme se spoustou neziskovek, který víme, že tyhle pomůžou prostě mamince zaplatit kauci na nájem, tyhle jí dají nějaký poradenství, tyhle umí. A vlastně
jako síťovat mezi sebou víc, no. Ano. A oni se, já nevím, oni se asi nějak baví, má nějakou Jako asociaci, jsou ne? asociace, je několik asociací a tam se vlastně baví a propojujou, ale nemyslím si, že by bylo něco nadnárodního, kde by vlastně těch 10 000 neziskovek, kterých je. A to je další věc. To překvapení. To je další věc, že neziskovka. A zase lidi mají pocit, že to je teda Dobrý anděl a Kapka naděje a Tereza Maxová, ale a teď menší, ale to jsou i třeba vodní záchranáři, Sokol, že jo, to jsou neziskovky. Sportovní kluby, že? Nebo Jo, malý- Skauty jsou taky neziskovky. Skauty jsou oficiálně. neziskovky a ty jsou vyřízený. Všichni chtějí do děti do skauta, ale nikdo to nechce dělat, protože to je dobrovolnický a nejsou tam peníze a chodí se a prosí se po barácích. Nepustili byste nás do sklepa, my tam budeme dělat klubovnu, jo? A jako My máme u nás Zelenči úplně v takový totálně rozpadlém baráčku, no. Úplně vidím, jak ti to Skauti. vysvětluje a říkáš si, takže kde Takže začneme? Ne, no, tak protože já, že jo, vždycky třeba typicky skauti, že jo, tam taky bylo, hele, oni se stěhovali do jiný, a teď já dobře, tak a teď já jsem takový ten hurá, že jo. Tak pojďte a jdeme všichni a teď začnu jako se bavit s těma sousedama, kdo jim tam bude pomoct a půjdeme to vybílit a tak a všichni mě koukají, jak na blázna, ale Náš projekt prostě, který dělám už je projekt, to no, od- já jako Mhm. potřebuji, aby ty věci netrvaly dlouho, já jsem strašně netrpělivá, takže jako a dali smysl a měli... ano, a já tam jako potřebuju takový ty quick wins, já potřebuju relativně rychle vidět výsledek, jak tam neuvidím výsledek, jsem Takže v si soudu, nastavíš KPIčka a jedeš. já nejsem úplně systematický člověk, já se naštěstí obklopuju těma systematickými, Jo. já jsem spíš ten kreativní, ale kápečka se nastavuju, jenom potřebuju typicky, jo, když člověk uklízí, tak proč nenávidím, když se vysává, ale nevadí mě myt okna, že jo. Když se vysává, jak to po sobě nevidíte, jenom víte, že to děláte, ale tam ten koberec předtím a potom je furt stejný, tím, co v těch oknech, tam to vidíte okamžitě. Takže to je přesně ono, tak já potřebuju ty okna, no, spíš. Každopádně, abychom to uzavřeli, Dobroskladník bude vidět taky velmi rychle, protože my budeme od ledna každý měsíc zveřejňovat jméno toho dobroskladníka, na kterém se v rámci naší poroty shodneme. Kromě tebe, tam bude v porotě ještě Vojtáno, tady z Evropy 2. Ty budeš mít, jsme rozhodli, 2 hlasy, protože budeš ta, která rozsoudí případně, kdybychom my se nemohli dohodnout. Protože nás sudí počet. A můžeme dobroskladníkovi nebo té firmě, pro kterou dělá, vždycky věnovat nějaký mediální prostor? Každý ten měsíc, nebo to nechcem dělat? No, my s tím počítáme. Můžeme. A víme, tak My my ještě to nevíme, domluvíme, ale si my to řekneme kolik, vymyslíme. jo? My si řekneme. ať to dává smysl, ať je to vidět. Já nemyslím jako jenom a myslím jako, že bychom to vzali a dělejte si s tím, co chcete a využijte to, kdy chcete. Super. Ale tak to jsme to tady použijte. krásně Ne, ještě vymysleli. domluvili. A my budeme mít samozřejmě i pro dobroskladníka takovou i jednu odměnu, ale ještě o ní asi nebudeme moc mluvit. Že bude tady Drobnou. moc pracovat pro nás. Dobrovolnicky. Že to ten dobrovolník Pro nás 2. vám bude vařit kávy. Pojďme vidět ještě úplně na konci tak jako ten hezký konec. Co popřát tedy tomu dobroskladníkovi, tomu novému ocenění? Ať je vidět a ať to pomůže dobré věci. No, asi jo. Já jsem... To je jako strašně těžký, protože ty si řekla, ať je vidět, ale mě v tom automaticky říkám, no tyjo, bylo by skvělý, kdyby ty lidi chtěli být dobroskladníci, ale ty vlastně, což je super, jo, že budeš pyšná na to, že máš toho dobroskladníka doma na kredenci, ale na druhou stranu by bylo potřeba, aby to netáhlo k tomu, že k té kašírce, jo, aby to nebylo jako placatý celý. Tak já vlastně nevím, jestli tomu dobroskladníkovi neublížíme, když chceme, aby ho byl všichni vidět. měli, aby byl vidět, no. No ale není to právě něco, co my můžeme ovlivnit, jakým způsobem, jakým směrem? ten Já bych dobroskladník to možná půjde? řekla, jako aby lidé viděli toho dobroskladníka kolem Ano. sebe. Ano, tak. Jo. Ano, A řekli, krásně. já jednoho takového mám, anebo a to tady se nenosí, jsem to já. Jako klidně Aby se se nanominovat sami. nebáli sami říct o sobě, No, že jsou to- dobroskladníci. Protože to to si si myslím, myslím, že že se v Češi Čechách neumějí, no. neumějí a měli bychom to umět, protože to je taky vidění toho dobra. Jo, a je to i o tom, klasicky příklad táhne, že jo. To znamená, když někdo vidí, že někdo pomáhá, tak ten vedle se může třeba zastydět a šel by pomáhat taky. A nebo inspirovat. Jako, že se Nebo řekne, inspirovat, Ježiš, to je ano. skvělý. My, když někdy vyprávíme, co děláme, tak se všichni chtějí zapojit, protože mají pocit, že ježiš, tak a tohle se povedlo a takhle. A pak, když se připojí, tak jsou taky nadšený, ale pak zjistí, co to všechno obnáší. Že to je spoustu času. Ale vždycky vydrželi. Ano, ano. vydrželi. Tak to nejde zakleptat, jo. To tady budou mít Super. kluci rádi, že budeme klepat do stolu. No ale takhle, když jsem to poslouchala, tak to vypadá, že první jména v nominačním formuláři budou ta naše. Já, jako za mě dobře, jako. Holky, no, to- holky můj hlas máte. Jako, Jako, myslím i tvoje.
Protože se nesmíme bát říct o tom, že děláme dobro. Jo, ale já to nepotřebuju pro sebe. Já si to, to si teď všichni řeknou, že to taky nepotřebují. Ale já si tohle saturuju sama prostě. Dobře, tak si pojďme říct, že přátelé, vy sám potřebujete být proto, aby ty vaše neziskovky byly víc vidět. Nebo vaše projekty, vaše činy, vaše sousedé, nebo třeba i nějaké malé firmy, které se rozhodnou udělat jenom jednu jednoduchou věc, která pomáhá. Přesně tak, protože abychom mohli všichni ještě víc pomáhat. Přesně moc. A není potřeba jen dobroskladník, ale je potřeba se zapojit a něco udělat. Takže hlasujte a pak jděte a něco prostě udělejte. Víc informací najdete na www.dobroskladem.cz. Poslouchejte taky náš podcast, protože i v něm bude spoustu informací o dobroskladníkovi. No a my moc děkujeme Martině Říhové, která s námi do toho vůbec šla, a děkujeme za to, že jsi se s náma podělila o svoji zkušenost, o své pohledy na to, co to vůbec dobro je, jak sama pomáháš a jak můžeme my všichni pomáhat. Díky. Já děkuji za pozvání. Děkujeme.